Hezký den, právě sledujete pondělní zprávy na televizi Plzeň TV. U nich vás vítá Markéta Lukasová. Volby zamíchaly na Plzeňsku kartami. Prezident se loučil na zámku. Trefpunkt přilákal stovky lidí. Máme za sebou volební víkend, který ukázal, jakým směrem se vydalo politické povědomí obyvatel západočeské metropole. Tradiční strany s výjimkou ODS se propadly hluboko pod výsledky minulých parlamentních voleb. Oproti minulým volbám si polepšilo hnutí ANO, které z plzeňského kraje obsadí 5 křesel v poslanecké sněmovně. O 1 křeslo více, tedy 2, získala ODS. Tady se zrodilo malé překvapení. Do poslanecké sněmovny se dostala Ilona Mauricová, děkanka fakulty zdravotnických studií, která se předtím nikdy nevěnovala politice a nikdy nikam nekandidovala. Více o tom v následující reportáži. Centrální plzeňský obvod získal tento měsíc certifikát systému managementu kvality. Tento dokument je podle starosty dokladem, že úřad splňuje všechny normy kvalitní služby veřejné správy a veřejnosti. Je to určitý stupeň zachování kvality nejenom úřadu, ale samozřejmě i těch úředníků a veškerých vlastně těch oprávnění a povolení, které tady samozřejmě vydáváme. Takže v roce 2017 jsme tento certifikát obdrželi, byl schválený a od té doby se snažíme ten certifikát každý rok upgradeovat tak, aby byl skutečně platný. Drtivé vítězství hnutí ANO a posílení ODS, nečekaný postup Pirátů a Okamurovců, naproti tomu hluboký propad tradičních politických stran, tedy sociální demokracie, TOP 09, komunistické strany nebo KDU, ČSL a starostů. Tak dopadly parlamentní volby nejen na Plzeňsku, ale v celé republice. Karty jsou rozdané a povolební vyjednávání je v plném proudu. Koaliční vyjednávání ale nebude pro hnutí ANO asi tak jednoduché, jak by se na první pohled zdálo. Druhá nejsilnější strana, tedy ODS, dává jasně najevo, že nechce do spolku s vítězem voleb. Už v sobotu večer Petr Fiala jasně v České televizi sdělil, že Občanská demokratická strana není připravena vstoupit do vlády s hnutím ANO a s Andrejem Babišem. Těžko predikovat, to je samozřejmě na jednacím týmu, který je určený v Praze, a já si myslím, že v regionu toho moc nevymyslíme, je to opravdu na předsedovi a na jeho blízkém okolí. Stejně jako v jiných krajích vyhrálo v plzeňském kraji hnutí ANO Andreje Babiše, a to s vysokou převahou nad ostatními stranami a politickými subjekty. V poslanecké sněmovně obsadila Plzeň 5 mandátů. Je to famózní, stal se z toho trend, jsou to třetí vyhrané volby v tomto regionu. Máme obrovskou radost a velký díky všem voličům, kteří přišli a hlas ANO dále. Jediná tradiční strana, která získala lepší výsledek než v posledních volbách, je ODS. V plzeňském kraji se stala lídriní Ilona Mauricová, dvojkou byl Martin Baxa a právě oni se dostali jako jediní z kraje do poslanecké sněmovny. My vnímáme Občanskou demokratickou stranu v současné době jako jedinou demokratickou pravicovou stranu, která se dostala do poslanecké sněmovny. My jsme měli ambici získat dvouciferný výsledek, nakonec jsme překročili 12%, jsme druhou nejsilnější stranou v plzeňském kraji a také jsme nejsilnější demokratickou stranou. Každopádně výsledky voleb ukázaly, že lidé na Plzeňsku mají tradiční politiky dost. Příkladem je sociální demokracie, která z Plzně obsadí v poslanecké sněmovně pouze jedno křeslo. Tak musím říct, že my jsme byli jako občanští demokraté rádi, že jsme se stali druhou stranou, která získala největší počet hlasů. Nicméně celková situace, tak jak ji vnímáme, není dobrá. No a bývali bychom si představovali, že by se dostalo více do sněmovny stran, které jsou demokratičtější. Těžko soudit, asi je to individuální u každé z těch stran, ale asi ten trend potvrzuje to, že lidi se začínají být naštvaný, trošku odchází od tradičních stran, od klasického pravolevého dělení. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Prezident České republiky Miloš Zeman, který přijel těsně před volbami na návštěvu plzeňského kraje, dostal v Nepomuku netradiční dárek. Dřevěnou maketu samopalu, na které byl vypálen nápis na novináře. Zástupců médií ho ukázal na zámku ve Zbyrohu. Miloš Zeman si přitom neodpustil poznámku, že by se měli novináři stáhnout do pozadí. Přitom je ale ujistil, že neumí střílet. Na zámku ve Zbyrohu se totiž konala závěrečná tiskovka, kterou Miloš Zeman ukončil svoji návštěvu kraje. Více se o ní dozvíte v pořadu Náš kraj. Dámy a pánové, vážení pane hejtmane, především bych vám chtěl poděkovat za nejenom vám, ale i vašemu týmu
za velmi dobrou organizaci mé návštěvy v Plzeňském kraji. Všude jsem se mezi občany setkal s velmi přátelským přijetím a dokonce podobně jako předtím v kraji Ústeckém, Moravskoslezském, jsem se naopak nesetkal s jinak častějšími oponenty, kteří se ozdobovali červenými kartami. O víkendu se v Depu 2015 představila bavorská a česká kultura. Lidé měli možnost ochutnat naší i zahraniční kuchyni, seznámit se s tradičním řemeslem nebo slédnout představení nejrůznějších showmenů. Do Depa 2015 se vypravil i náš tým a více se dozvíte v reportáži i Vybrožové. Skvělou muziku, dobré jídlo a pití i uvolněnou zábavu. To vše přineslo druhý ročník bavorsko-českého festivalu Treffpunkt. Ten se konal od pátku do neděle v Depu 2015. Program je úplně monstrózní. Během pátku až neděle lidé tady uvidí vystoupení folklorních skupin, uvidí dokonce přehlídku bavorských krojů a uslyší poctivý rock a big beat z Bavorska i z Česka, protože to je česko-bavorský program. V sobotu ještě takové překvapení, přijedou běžkaři, takže kdo má rád běžkování, tak si tady může v sobotu kolem 5 hodiny zaběžkovat na nádvoří Depa. Lidé tady například mohli ochutnat několik druhů piv z Bavorska. My máme některé speciály. Je Treffpunkt IPA, co jsme vařili přímo na ten festival. A máme kiwi, my říkáme kiwi kyseláč. Je to pšeniční pivo, trošku kyselý, schválně kyselý s kiviem. A máme stout, to je tmavý, svrchně kvašený pivo. A taky máme náš ležák. Pro děti bylo připravené divadelní představení, pro dospělé zase vzdělávací besedy. Program zkrátka zaujal všechny věkové generace a atmosféra tak byla velice příjemná. Jsme už tady druhým rokem, takhle s kolegama z jedné nejmenované firmy na Borských polích a stalo se to asi tradice u nás, takže příští rok, pokud se bude konat, tak určitě přijdeme taky. Mně se tady dneska opravdu hodně líbilo, líbí se mi tady hudba, která je česká i německá a že to máme opravdu blízko do Německa. Mně se to líbilo. Na festivalu pracovali lidé z Depa 2015 i lidé ze sousedního Bavorska. My na tom festivalu vlastně spolupracujeme s našimi projektovými partnery s Regensburskou radnicí a už někdy od vlastně března, kdy ten projekt vzniknul nebo kdy jsme ho rozběhli, tak intenzivně kromě trošku ještě i dalších aktivit připravujeme hlavně festival Treffpunkt, ten, který vidíte dneska, plus obdobný festival v březnu, který proběhne v Regensburku. Festival zajistil skvělou zábavu pro širokou veřejnost a přispěl i k utužení sousedských vztahů. Pomocí kultury se snažíme přiblížit kulturu Bavorska, Čechům a obráceně, tak aby spolu tyhle ty národy, kteří žijí vedle sebe, mohli společně dělat nejenom kulturu, ale třeba i biznis a vůbec, aby ty vztahy se zlepšovaly. Pro Plzeň TV, Iva Brožová. Jak už jsme vám říkali, víkendové volby nečekaně zamíchaly s politickou scénou. Většina tradičních stran se hluboko propadla a z politické mapy parlamentu nezůstal v podstatě kámen na kameni. Kolega Míra Sedláček se proto lidí zeptal, jak jsou s výsledky voleb spokojeni. No já nejsem spokojená, no protože teď víte. Volby dopadly, jak dopadly, no a říkám, bude to těžký sestavovat vládu a vůbec koalici. No tak já si myslím, že si to zavinili sami, jo, svojí politikou. Zvlášť těma různýma kauzama, nebo během toho volebního období. Mě vyhovují. Nejsem spokojená s volbama nebo s výsledky a můj názor je na to, že si myslím, že to bylo zmanipulované. Pondělní zprávy jsou za námi. Za chvíli už vás ale čeká pořad Za ušima s naším moderátorem Jonášem Novotným. Já se s vámi loučím, přeji vám krásný zbytek dne a těším se zase brzy na viděnou.